Tak, zdravím všechny. Dneska je neděle 30. června, takže zase konec měsíce. No, jak můžete vidět, je tady další výška. Tentokrát to bude motání se kolem České Lípy. Budou tam pekelný doly, tam jsem ještě nebyl, takže se tam těším, protože už delší dobu jsem se tam chtěl podívat. No a trasu nějak tak vymyslel Libor z České Lípy, takže já teďka se nacházím kousek za mostem a jedu směr Lovosice, Litoměřice, kde vyzvednu Martina. No a pak s Martinem společně, nevím teda, jestli tam ještě někdo nepřijede, uvidíme, protože jsme domluveni na 9:30 a momentálně je, já jsem jel trošku dřív, momentálně 9:15, můžeme frčet. Tak jsme dorazili do České Lípy. A kdo tady na nás čeká nahatej? Ty vole, ty jsi jak na pláži tady, ty vole. Čau. Ty vole. Půjdeš takhle normálně, ne? No, lidi. Ty vole. A není ti zima, ti stojí bradavky. Je nějakých 32, vole. Takže pomaličku budeme vyrážet. Tamhle ještě za náma přijeli Houtkovi. Takže jedeme. Tady Libor to má na starosti dneska. Takže nás vytáhne na nějakou rozhlednu, nebo kam říkal. Tak uvidíme. Tak a frčíme. Jak už jsem říkal, nějaká rozhledna, určitě do schodu nepůjdem. Na to je moc velký vedro, 32 stupňů. Už jsem si sundal kalhoty a jedu pěkně v kraťáskách, protože je to masakr. Nevím přesně, kde momentálně jsme teda, ale tam jdou vidět krásné skály. Tak, tamhle vidět cedule, rozhledna na stráži. Takže jedem právě na tu rozhlednu, jak jsem pochopil. Pěkně lesíčkem. To máme rádi přeci. Tak, tady jde vidět nějaká veliká chalupa. Jo, a tady je ta rozhledná. Už to vidím, už to vidím. A tady máme krásně vidět tu rozhlednu. Krásně, Libor nám řekne plán, jaký je plán, teď je ta rozhledna a dál, co a dál aby věděli víš. Dál pojedeme kolem Sloupského hradu a pojedeme směrem na pekelný doly. Cestou si dáme zmrzlinu, pojedeme kolem Sloupského vyhlášeného koupaliště, směr Lindava, směr pekelný doly. Děkujeme. Asi tak. Děkujeme. No, tak tady je to hezký. Tady je to hezký teda. Ty vole, to je pěkný.
Je, no. Bachač neuklouzne tam někde. Je to tady, tady nebylo ještě... Takže jsem mohl jít tam, kde jsem tady, tak mám svírání. A tamhle je Sloupský hrad. Jo. Takže tamhle je Sloupský hrad. Natáčely se tam i pohádky. My jsme okolo něj vždycky jenom. Tam je vlastně i to lámaný schodiště takhle. Jo, jak bych tak počkáme i to lámaný schodiště, takže tam se natáčely i pohádky. Jo. Jaký nevíš? Byl, natáčel se tam i scéna z Čertu nejsou žerty. Myslím, že tam bylo. Co má? Větší? Co má? No je. Zase si to odsral ty! Jo. No my přijedeme na saňkách včer a nakonec odjedeme na hatý, vole. Tak jde vidět, jak Hudkovi řídí, protože za jízdy našli takovouhle houbu. Takovýhle masakr. Teď jsme vjeli do Sloupu v Čechách, tady jak jsme byli na té rozhledně před chvílí, jak jsem točil, tam byl ten hrad nebo zámek, tak to je tady vidět nahoře. A tamhle, jestli to jde vidět na té kameře, je ta rozhledna, kde jsme před chvilkou byli. Jinak Libor po cestě ukazoval ještě nějaký skalní kino, ale nestihl jsem zmáčknout kameru, takže bohužel to není vidět, ale vypadalo to tam taky moc pěkně. Trošku se nám počasí zatáhlo, vůbec nám to teda nevadí, protože když si všimnete, tak už nikdo nemá bundu. Už jsme všichni jenom v tričkách, protože dneska je teda hrozně. Tak jedeme pomaličku, takže pravděpodobnost, že někdo z nás upadne, je hodně malá. Že by vznikly nějaký odřeniny. Jinak teďka říkal Libor, že si dáme zmrzku někde, takže to taky potěší. A jinak ta vyhlídka byla nádherná. Takže Libor má jedničku s hvězdičkou. Tady asi bude někde ta zmrzka. Jo, tady je. No jde, pozor, auto.
Takže stále projíždíme, nebo dali jsme si zmrzku a jedeme dál a projíždíme stále sloupem v Čechách. Libor říkal, že bude tady nějaký vyhlášený koupaliště, nevím teda, jestli bude vidět, že pojedeme jenom okolo, ale údajně je to vyhlášený. Začalo nám trošičku kapat, je nějakých 30 stupňů. Koukám, tady taky zmrzká, tady další. Jo, a tady Libor ukazuje, vidím, a tak tady bude to koupaliště, asi nebude vidět, bude to nějaký kemp, koupaliště sloup, jasně. Ale voda vidět není tady odsáď, škoda. Jo, je to kemp, vidím tamhle i stany. Jo, takže opouštíme sloup v Čechách a jedeme směr Pekelné doly. Tak jo, tak zase za chvilku. Motorkáři tady. No jo. Co dá? Libore? To se dá i nějak projec, ne? Že se můžeš svíst vevnitř. No, to tam asi... Já jsem tady 12 let nebyl, ale tam se může asi najet a projet dovnitř. Tak jestli chcete dovnitř... No, asi jo, asi to projedem, ne? No, tak jo. Zkusíme. Já nevím, jestli se tam teda může, jako jak to je, protože jsem viděl ve videách, že, tam, že to projíždě, jako víš. No, to je tam, jedeme, hele. Jo, tak jo. Tam asi ne, ne, Libore? No. Aha. Jo? Sudy s pívem. No, je viděl hovno. Cítím tak akorát hranolky. Já cítím akorát tak žrádlo. Ty jak svině. Můžeme to dát tam, nebo to nechat někde tady. No, můžeme venku i ne, já nevím. Jenom abyste si to objeli, jestli to chcete nechat tady. To dáme to ven. Dáme to ven. No. My jsme chtěli dovnitř víc se podívat. Tady táhne hranolkama, vy? No jasně. Kde se tady asi zavdáme? No určitě. Jo, to je pěkný. Tak to tady kdysi nebylo, jo? To všechno změnili, udělali jinak, všechno. A kdysi je co za rok? Já nevím, tak před 12 rokama, když jsem tady byl, tak to bylo všechno jiný. Pořádali jste i soutěže jako třeba mázení, kartere. Jo, fakt, opravdu, no. To tady bylo. Jinak v podstatě ten bar, to by jakoby je původně, nebo zůstalo, možná to trošku jako zmodernizovali. A tadyhle u toho vězniku, zase se vyjíždí, tak po té pravé straně byla obrovská, která se začala jako v autě, kde se smokli na dálku. Jo. Ale je to pěkný. Tam jdeme, ne? Nebo tam? Ale? To je jedno v celku, ale... No možná si ven, tam bude víc. Tak gulášek z pěti. Ty máš gulášku? Gulášovou polívku. Polívčku.
Já jsem donesl jenom samotný knedlíky, mě ta omáčka protekla přes ten pojistrový. Kde udělali soudruzí chybu? Kde udělali soudruzí chlebu, ano. Chlebu? Chlebu udělali chybu. Máš klobásku, jo, Martine? Klobásku. Jo, vypečenou. Vypadají dobře. Pak a úplně se to tak spíně. Tak kam já bych to dal stranu? Tam jenom trávník. MZ. Mám plný kapsy, já cítím, jak mi stížejí trenky dolů, ne? Jít až dolů, tak jdu už jenom, vole. Harley. Jo, to je hrozný. Harley Davidson. To jsou Němci, jo. To je trošku jiný hodná. No vidíš to, a ty furt říkáš, že se mezi nás kvůli. A na kole taky musíš pát. Jelen? Nemusíš ujíbat. No, ne. Čau ty klobásy, vole. Ale v klidu. Jsi z Polsky na něj. No, proše pana, po klidu. Tak, právě opouštíme pekelný doly. No. Teď jsme pozvaní k Liborovi na kávu, na chalupu, takže pojedeme za Liborem. Právě
tady vyjíždíme asi někde, bude mít Libor chalupu. Tady vyjíždíme do nějakého lesíka. Aha. Tak už jsme tady, už jsme tady. Zahrada jako vado, no nádhera. Kurva, to je paráda. Ty vole. Nádhera. To si děláš, kozy. Ty vole, to je krásný teda. To je krásný, kamaráde. Ty vole. To je nádhera. Zahrada velká. Pozemek 4000 metrů. Jsme tady hozeni do líku, že máme klid pod ostatní, proto tady dokurvili, postavili tady nový barák. Tady nebylo. Takže vlastně v podstatě, kdo tady maká? Tak já to ten, co ten udělá, že jako udělá, ale to tady celý dal, spolu jsme to celý dávali dohromady, kompletně, úplně. Ty vole. To jo, kámo. Je to velký jako krám. Ty vole. Já to tady ukážu, pak. Oni teď jedou, on mi volá. Ty vole, to je velký jak hladu, Libore, ty vole. Tady bych si dovedl představit trávy dovolenou. Ty vole, vy. Tady nepotřebuješ jezdit na dovču nikam, ty vole. No ale tak ale to znáš, že jo. Ale já vím, no. Už je připravený, jsem přijel na to koberec, víš? Jo. Takže tady je perlička, bazén má cenu, že jo? Máš tady klid jako svině. To je pravda, pozemek máš mově. Lukavci. Takže tady můžeš hrát. My tady hrajeme ten. Ty vole. Petank. Petank, ale co tu? Lukava ještě. Tady ta studna, ta vlastně. To je starý Bruny. To je starý Bruny. To stavil syn. To je starý Bruny, vole, a když to odklopíš, tak tam budou kosti. Tak je to hotový. Ty, to je pěkný, jo. To je studna, viď? Tady ta studna má 16 metrů. A tím se napájí koupelna, jako jo. Jo. To, ale jinak do kuchyně jde normálně z řádu, jo. Ty, je krásný to máš, Libore, fakt jo. Že to bourání by vyšlo navíc peněz, když by se to mělo opravit. No tak jsme takhle udělali, víte, to je to pěkný. To, to jakoby zapal, ale hlavně jsi tady krytej, nikdo tě neotravuje. Ty vole. Jo. To je krásný teda. No a tady jedu bomby, víš, sice sám, ale už tady postavím perlu. No tak tady bychom chrápali ze soboty na neděli, že jo? No, ty vole, to je super. Takže vyrážíme od Libora z chalupy, dali jsme si kávičku. A musím říct, že to tam má nádherný, Libor nás provedl, teď nás jede vyprovodit na kraj České Lípy, nějakou zkratkou, na směr Litoměřice. No, povedlo se mi tam spadnout na pravý bok s motorkou, na trávníku, podjelo mi kopejtko. No a kluci říkali, že jde vidět, že se mi tam odsaď nechce. Tak jo, takže valíme, já se pak zase vozvu. Už toho moc dneska nebude, protože už je konečná. Tak jo. Tak, teď jsme ve Stvolínkách, Libor nás doprovodil. A jo. Halouši. Máme čápy, krásně vidět. Ty jo. Nejsou, hejbou držkama. A jo. No, hejbou zobákem. Libore, čau. Hele, Zbíňo, čau. Dobře. Hele, příští týden. Zavoláme si, až dojedete. Opatrně. Takže Libor se nám loučí. Ale kluci, jestli podpíšáte, tak jděte. Jo, dobrý. Zastavíme na ty benzínce tam. Jo, můžem. No, takže bych jel s vás. Vy tam budete zastavit. Je, to je jedno, ne.
Nemusíš. Přijel kus už, ty vole. Stačí. Natoka, tak si zavolám. Hele, zatím. Ale čau, čau. Čau, čau. Opatrně. Tak jo, tady se s Martinem rozloučíme. A jedeme domů. Tak, pro dnešek končíme. Najeto 224 km. Podíval jsem se konečně do pekelných dolů, kam jsem vždycky chtěl. No a opět krátká výška, krásná výška. Tady uklidíme motorkos. No. Paráda. Opět krásný den, jako vždycky. Tak jo, jinak, jak už jsem říkal, Libor má jedničku s hvězdičkou a to potrženou. Takže Libore, díky, super trasa. No a já se s váma rozloučím, mějte se zase pěkně, ahoj.